Je léto, nevysíláme. Začínám až poslední týden v srpnu. Ale možná by vás zajímalo, jak jsem trošku odpočíval. A taky už pracoval. Jedu se vykopat v Hodonce. Chocolate fudge and red balloons, Argyle socks and the blue suede shoes, a stroll in Central Park with you. Tohle je jenom ochutnávka, ten zbytek můžete vidět na mých stránkách josefklima.cz. Teď jste viděli odpočinek, ale samozřejmě jsem mezi tím i natáčel. Teď jsem natáčel zrovna velmi smutný příběh, ten uvidíte hned v prvním našem vysílání. Je to příběh 18-letého mladíka, který zabil svou matku a vlastně nikdo neví proč. Nebyl to ani narkoman, ani gambler, slušný kluk, chytrý kluk. Proč ji zabil? To je ta otázka, po který pátráme. No a pak jsou nějaký falešné faktury, na které někdo vyzvedával chemikálie, které slouží k výrobě drog. Prostě už je to bohužel rozbíhá naplno, teda bohužel pro vás bohu dík, konečně zase uvidíte náš pořad očima Josefa Klímy.